Dobrá, blahopřejem. Je vidět, kdo projel bahnem, tak jako by vyhrál. Takže čestné třetí bronzové místo, prosíme na špalek, na hlavu. Blahopřejem. Krásná jízda. Tak překvapení. Tímto se dozvíme už, kdo byl na prvním. Takže na druhém místě pan Malíšek. Jeden z nejhezčích traktorů Radlice. Krásné stříbrné místo na špalek. Blahopřejem. Přátelé, a překvapení dnešního dne Erik na prvním místě. Překvapení Traktoriády 2010 RS. Pan Sekanina z Vícova. Neuvěřitelný jezdec na létajícím stroji. Kdo to neviděl, nemůže to popsat. My nemůžeme předat ten zážitek, který nám poskytl. Budeme se fotit, tak můžeme